Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o rušení rodných čísel, o nedostatku míst na středních školách, O milostivém podzimu, který prošel přes třetí čtení v poslanecké sněmovně, o zeleném bankovnictví a na konci o tom, co se všechno strhlo v poslanecké sněmovně poté, co moje kolegyně navrhla bod Manželství pro všechny. Tak a začnu poslední částí mé oblíbené příručky boje s dezinformacemi, poslední kapitola sledování výsledků. Sledování výsledků, schromážděte informace do jedné složky, to se, tomu se fakt musím smát už, spolu s vaším vyhodnocením uskutečněných opatření. Jaké byly dopady vašeho úsilí řešit danou dezinformaci? Jaké poznatky a poučení tento případ přinesl do budoucna? No, tak tím se po vzoru Jakuba železného loučím s touto příručkou a my jdeme na praxi. No, teďka, jak je boj s dezinformacemi, co je lež, co je pravda a tak dále. Podívejte se, jak se nám zase urodilo. Tak minister spravedlnosti Pavel Blažek řekl ve vztahu k slibu, že se nebudou zvyšovat daně. Fiala nelhal, jen říkal něco, co nemohl udělat, vysvětluje minister Blažek. Tak vidíte, máme tady novou kategorii. Předtím u těch správných, když lhali, tak to bylo, to si určitě vzpomenete, lež, co se vyvinula, nebo co se vyvíjí, jo? nebo informace, co se vyvíjí. Jo, takže to není lež, ale je to informace nebo pravda, co se vyvíjí. Teď je to, že premiér nelhal, jen říkal něco, co nemohl udělat tak. A abyste viděli, že to není jenom o tom, co říkají ministři sami o sobě, nebo jak hájí svého premiéra, to by se konec konců dalo nějak jako i pochopit, tak tady je i krásná citace a tweet je, novináře, Aleksandr Mitrofanov. Nechápu, proč by se měl Petr Fiala veřejnosti omlouvat? Furt jsme u těch daní a u toho slibu. Leda, že veřejnost tvoří chovanci mateřských škol, kteří věří tomu, co jim říkají politici a očekávají, že bude líp. Nebude líp. Není to objektivně možné. Všechno je jen útěk před válkou v její nejdrsnější podobě, z přešlapy. Takže vážení přátelé, politici před volbami mohou říkat cokoliv. A podle některých novinářů, u těch špatných se to bude sledovat každé písmenko a budou jim to připomínat těmto politikům, a u těch správných je budou do bezvědomí omlouvat a ještě napadnou veřejnost, že přece nejsou chovanci mateřských škol, aby tomu věřili. Tady jenom krásně vidíte, že když ti správní politici říkají něco jiného před volbami, po volbách, Dokonce ještě před několika týdny a měsíci, a teďka dělají něco jiného, jak se to dá krásně e, omluvit, takže všechny ty příručky e, jsou k ničemu, ale vždycky je to jenom tím jedním směrem. Poslední věc z této oblasti e, zaznamenal jsem, od vás mi to přišlo takový print screen, který tady vidíte. Fiala je nejméně oblíbeným lídrem v Evropě, ukázal průzkum, nejprve to bylo e, tady na netu. A poté to, jak si zmizelo. Takže tohle ta zpráva najednou zmizela. Tak nevím, jestli zmizela, protože je nepravdivá, nebo zmizela, protože se to nehodilo. To je jenom tak jako to jsme stále v té kategorii. No, a teďka jdeme na aktuality. Tak všichni máme šetřit. Stát má šetřit. A najednou se dozvíme, že se má rušit rodné číslo, a stát to má několik desítek miliard. Féru je třeba říct, že stát by to mělo stát nějakých 12-13 a ten zbytek do nějakých těch 55 miliard to zaplatí, to zaplatí firmy a soukromý sektor, ale i tak je to naprosto zbytečné. Takže místo tradičního, tradičních deseti čísel, z kterých je poznat, kdy jsme se narodili a jestli jsme muž nebo žena, tím číslem zalomítkem, tak má vzniknout nějaké, nějaký identifikátor z 30 z o 32 znacích. Za mě je úplně něco neuvěřitelného, bude to obrovský zásah do IT systému, mělo to být už do konce roku 2020, Teď stále se to posouvalo, teďka do konce roku 2024, abych to neustále posouval dál, abych to zrušil. Já jsem to kritizoval vždycky. I když jsem byl koaliční poslanec, teď jsem opoziční, budu to kritizovat. Prostě nejde čistě za touto vládu, ale tahle vláda může rozhodnout, že to zase posune. Jo, takže já, já nekritizuju tuto vládu, že to existuje ten problém, ale pokud opravdu se do toho pustí, do toho projektu, tak budu kritizovat, že to neposunulo, jako to posunuli ty e, předchozí vlády. Za mě je to úplný, e, úplný e, nesmysl. Vůbec nevím, proč tyhle ty náklady. Se mají vynakládat a jaký mají užitek pro lidi. Protože to rodné číslo je unikátní právě v tom, že vy pro to poznáte, kdy ten člověk se přesně narodil a jakého je pohlaví. Jestli to někomu vadí, tak ať to řeší individuálně. Docela by mě zajímalo, kolika lidem tohle to vadí. Vzpomeňte si, kde všude to rodné číslo s vámi je, co všechno se musí změnit. To není jenom o občankách, jo? co všechno, jaké všechny dokumenty, registry, co všechno se musí proměnit. Já, tomu vůbec, já tomuhle tomu vůbec nerozumím, nedává mi to logiku. Naštěstí, abych zase byl fér, ne všichni i zvládní koalice s tím souhlasí, takže třeba Jan Skopeček, ekonomický expert, na primě řekl, že pokud chce stát nahradit rodná čísla, aby z nich nebylo možné vyčíst údaje o člověku, znovu říkám, nevím proč, pak existují i jednoduché bezvýznamové varianty, jako jsou čísla sociálního pojištění ve Spojených státech. Nemyslím si, že je třeba v době úspor zavádět systém za 55 miliard. Souhlas. Každopádně, já kromě toho, že jsou to zbytečně vynaložené peníze, tak mně přijde i špatně to, ten systém, dávat rodné číslo pryč, protože to rodné číslo je vlastně jediný identifikátor, který jde s námi od narození a jednoznačně s námi spojený. Jo? Nějaké anonymizované 32 místné číslo, nerozumím, jaká by byla toho přidaná, přidaná hodnota. Tak, druhé téma nedostatek míst na středních školách. Tak, je to docela velký problém, teď to řeší rodiče, něco chvíli, téměř denně přistane mail, kde si rodiče stěžují, že jejich děti byť měly velmi dobré výsledky na základní škole, tak se nedostali ani na jednu ze středních škol. Jde to tak daleko, že o situaci na středních školách bude tento čtvrtek jednat asociace krajů s premiérem Petrem Fialou a novým ministrem školství Mikulášem Mikulášem Beckem, Tak jsem zvědav, tak jsem zvědav jak to, jak, to, dopadne. Já každopádně vám k tomu chci říct, že já jsem na tohle upozorňoval už před rokem a půl, protože v Praze ta situace je zdaleka nejhorší. A řeknu vám hned proč. Protože tady se vlastně sešly tři takové proudy. Jednak jsou to silné ročníky, to se týká celé republiky, pak jsou to studenti z Ukrajiny, to se také více méně týká celé republiky, i když největší zásah je v Praze a ve středních Čechách. A pak v Praze navíc je to, že 35 studentů ze středních Čech studuje v Praze. No a ono to opravdu není nafukovací, takže to narazilo na, na svoje limity. Já už jsem od ledna roku 2022 to navrhoval předchozí Pražské koalici, aby jsme to řešili. Teprve v červnu se mi podařilo to dostat do zastupitelstva v takové formě, že jsme schválili usnesení. A v tom usnesení jsme dali úkol radě vypracovat analýzy, která by reflektovala demografický vývoj, nárůst počtu dětí a mladiství z Ukrajiny a reflektovala by zájem mezi dětmi a mladistvími o středoškolské obory, tak, aby bylo možné aktualizovat výhledy potřeb kapacit středních škol. Termín konec února roku 2023 tak já se teďka ve čtvrtek budu ptát na zastupitelstvu, kde ta analýza skončila. Proskoumat ve spolupráci se středočeským krajem možnosti změny zákonů, například rozpočtové určení daní a dalších opatření, která by navýšila finanční prostředky prostřední školy na území hlavního města Prahy. Jinými slovy, prostě aby Praha... Ne, že by blokovala někomu ze středních Čech, aby tady studoval, ale aby za něj dostala peníze. To mně přijde jako fér. Prostě, aby Praha dostávala peníze na hlavu za každého středoškoláka. V momentě, kdy ona obospodařuje nejenom svůj vlastní kraj Prahu, ale z 35 i střední Čechy, no tak aby za to dostala finanční prostředky. Příklad třetího usnesení iniciovat ve spolupráci se Středočeským krajem změnu školského zákona tak, aby si kraj mohl vymezit spádovost střední škol zřizovaných krajem na území tohoto kraje. Spádovo známé ze základních škol. Tohle to už ani navrhovat nebudu, protože to narazilo na nechuť u ostatních politických stran, to znamená spádovost, ale každopádně ve čtvrtek znovu po roce to opráším na pražském zastupitelstvu. Tady jsem si pro vás připravil takové dva grafy, abyste viděli čísla. V tom prvním je podíl žáků, kteří se hlásí na střední školu do jiného kraje. A tam to krásně vidíte. Jo, celkově je to 18,4, to je ten první sloupec. Druhý Praha 6,9, to znamená tam skoro všichni pražáci studují v Praze. Jo? Pak to jde nějak tak různě nahoru, Karlovarský, krá jako nejmenší 23,3 studentů jsou rozeseti po okolí. No a pak najednou ta největší, ten největší kopec je středu 44,1. Má 44,1 středu Čechů studuje jinde než ve středních Čechách. Druhý, druhá taková tabulka, tam zase vidíte ty počty, kolik kde kdo studuje. To, to, to zelený uprostřed je, kde ti studenti studují v tom vlastním kraji. Hlavní město Praha 93,1, jeho český vidíte 89,5. To je takhle ten střed, to máte jako tabulku ve, ve fotbalové ve fotbalová liga, každý s každým. No a pak vlastně nej, nejvíc tam vidíte ten středočeský kraj, kde tam vlastně studuje 55,9. No a když se podíváte u Prahy, tak tři, z toho 35,5%. Čechů studuje v Praze, takže to je dlouhodobě za mě neudržitelné. Další jeden z nápadů je zlepšit dopravní obslužnost v rámci středočeského kraje. To teda nejde za Prahou, to jde za, za středočeským krajem, protože ta zpětná vazba, kterou já mám, je, že spousta rodičů potom posílá ty děti studovat do Prahy, protože ta obslužnost, ta frekvence spojů mezi tím daným místem a Prahou je větší, než kdyby měli studovat třeba vedle v nejbližším městě, které mají, protože tam ta frekvence dojíždění je mnohem menší než směrem k Praze, kde třeba ta vzdálenost je dvakrát větší. Takže to je právě, tam hraje spousta vlivů. Finance, kapacita, kvalita těch škol, ale i dopravní obslužnost. Tak, a teďka, tak tady vidíte, tak jste viděli čísla, viděli jste usnesení, které jsem prosadil loni. Řešíme to nějakou dobu, není to tak, že jsme generálové pobytve. No a teď vám ukážu, jakým způsobem by to řešili současné koaliční strany. Mimochodem připomenu, že v Praze vládne vládní půdorys, to byl přece ten důvod. Tak já očekávám, že když v Praze kopíruje vládu celostátní vláda, že to jsou ty samé subjekty, takže vláda celostátní pomůže Praze, když obhospodařuje více než jenom sebe sama tak jsem zvědav, jaký to bude mít úspěch, jakou bude mít přidanou hodnotu, to, v Praze je vládní půdorys. Tak, no a já jsem mezi tím našel, jak to řeší ostatní subjekty TOP 09 tweet. Není možné, aby se žáci, kteří chtějí studovat, nedostali na střední školy kvůli nedostatku míst. Navodujeme kritickou situaci řešit uvolněním kapacity škol. Jak? Náš poslanecký klub proto vyzývá ministerstvo školství a asociace krajů, aby se situace zabývaly. To je opravdu razantní výzva a se tím zabývají bezvadné tleskám. Tady toto zase řekl zástupce stanu, to mě překvapilo, umožňovat studium v Praze dětem rodičů, kteří dojíždějí za prací, ale eh, Lacina, Jan Lacina za stan nechce. Citace. Když se někdo přestěhuje z Prahy ven, tak si to má rozmyslet se vším všudy. Lidé chtějí dům se zahradou, ale už nepřemýšlejí o kvalitě školství. To si mají rozmyslet a ne čerpat jen bonusy, mít kvalitní bydlení se zahradou, ale i kvalitní školu v Praze 6. To znamená, vlastně jakoby vyčítá někomu, že bydlí za Prahou, ale studovat chce v Praze. Ne, ta podstata je v tom, že když v Praze je kvalitní školství a kvalitní síť středních škol, tak jak tam dostat více peněz, aby ta kapacita vzrostla uměrně tomu zájmu, protože obhospodaře řekněme jedna a půl kraje. To je za mě ta podstata. Ne vyčítat někomu, že má dům se zahradou. Tak to je opravdu výrok, který mě překvapil. No a my jdeme na ochranu spotřebitele a milostivý podzim. V této rubrice mám pro vás připraven pouze milostivý podzim, Neboli pokračování toho milostivého léta. Proč? Protože jsme v minulém týdnu měli třetí čtení hlasování o těch dvou návrzích, kde, abych to znovu připomněl, se to týká situace, kdy vy zaplatíte jenom jistinu a to příslušenství se vám odpustí. Je to vůči veřejnoprávním institucím. A proč milostivý podzim a nemilostivé léto? Protože u milostivého léta se jednalo o případy, kdy to vymáhal soudní exekutor. Tady jde o takzvané daňové neboli správní exekuce. Týká se to celní zprávy, finančních úřadů, České zprávy sociálního zabezpečení. Tak, takže tam byly k tomu dva tisky. Já jsem tam předložil čtyři pozměňovací návrhy, tři z toho prošly, ty vám teďka řeknu, a jeden neprošel, kom to vznikla taková hádka. Tak, první Jaké tam jsou ještě parametry, řeknu, to rozhodné období je od 1. července do 30. listopadu, takže to bude trvat pět měsíců. To je jedna změna oproti milostivém letu, které vždycky trvalo tři měsíce. A druhé, že je tam umožněn splátkový kalendář. Takže když ta jistina je vyšší než pět tisíc, tak to umožní tomu člověku to zaplatit ve splátkách. Jo, nikoliv najednou, protože spousta lidí, tenkrát si pamatuju, že to bylo třeba dlužné nájemné, tak na to peníze neměli. Tak. A právě jeden pozměňací návrh se týkal, nebo dva dokonce toho splátkového kalendáře. To je, že z splátkového kalendáře se mohou zúčastnit, jakoby můžou do toho jít i ti, kde, kde je ta daňová exekuce zahájena. V tom návrhu původním totiž tam bylo, že ten, kdo už má zahájenou tu daňovou, tu správní exekuci, tak to má zaplatit najednou, jo, ne v těch splátkách. Tak my jsme řekli, ne, to ztrácí smysl, tak ať se toho může zúčastnit a může to. Jakoby vrátit v těch splátkách. To prošlo. Druhý pozměnací návrh se týkal také splátkového kalendáře, a to je z toho, aby se to sjednotilo. Ten jeden návrh měl, že když je to nad 5000, tak můžete to splatit ve 12 splátkách měsíčních za sebou, zatímco u těch daní to byly čtyři kvartální splátky. Je úplně nesmyslně, pro ty lidi by to byl zmatek. Takže pro všechny to je 12 měsíčních splátek. To také prošlo. Třetí návrh že se prodloužil čas k připojení pro obce a kraje, které měly deadline do 30. června. No jo, ale ten zákon vyjde ve sbírce, jestli, když to projde v Senátu, podepíš to prezident na začátku června, takže by ty zastupitelstva na to měly necelý měsíc. To vůbec nedává smysl. Takže my jsme to prodloužili, že se k tomu můžou přihlásit do 30. 9. Do 30. 9. Ale neposouvá se to rozhodné období. To prostě končí 30. listopadu, konec. Poslední pozměňovací návrh, ten ale bohužel neprošel, a to je, že jsem navrhoval, aby se to rozšířilo i o zdravotní pojišťovny. Protože ty jako vlastně jediní byli i v tom milostivém létu, tam, kde to vymáhala ta zdravotní pojišťovna přes exekutora, a to byly dvě třetiny případů. Třetina případů z to vymáhali oni sami, tou správní daňovou exekucí. Ty se nemohli zúčastnit milostivého léta a čekali právě na tu příležitost. Takže proto jsme to rozšířili, chtěli rozšířit o zdravotní pojišťovny. Bohužel minister zdravotnictví se postavil proti, že ten pozměňovací návrh není dobře napsán. A tam vznikla právě ta hádka, já jsem řekl, tak to mohli napsat oni na ministerstvu zdravotnictví. Úplně stejně, jako jsem konzultoval ty pozměňovací návrhy s ministerstvem financí nebo s ministerstvem práce a sociálních věcí. Jak jsem vám říkal, minule píšou to legislativci, na ministerstvech. No, ministerstvo zdravotnictví se k tomu postavilo zády, no a teď, když už to tam bylo ve hře, tak najednou prostě řekli, jo, my, my to chceme, ale je to takhle špatně napsané. Tak jsem aspoň tím tlakem a tou hádkou tam u mikrofonu přiměl pana ministra zdravotnictví válka, aby na mikrofon řekl, že připraví svůj vlastní návrh, který bude vycházet z tohohle, z toho, který jsem tam nahrál, a že to bude platit od 1. ledna. Takže nás čeká milostivý podzim ještě jeden, který se bude týkat jenom zdravotních pojišťoven lidé v tom budou mít zmatek, ale furt lepší něco než nic. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Do politické hyperkoreknosti jsem tentokrát zařadil něco jiného, aby jsme se tady neustále nebavili o přilepených aktivistech nebo o genderu. Eh, nazval bych to zeleným bankovnictvím. Zaujala mě totiž tisková zpráva komerční banky, která se pochlubila, že pokračovala ve snižování své uhlíkové stopy. Vidíte, čím se dneska banky zabývají? Já bych čekal, že to bude o tom, za kolik nám půjčí nebo kolik nám dají na spořícím účtu, jaký úrok. A oni se pochlubili tím, že, že došlo ke snížení uhlíkové stopy o 44 představte si, a o 43 přepočtu na jednoho klienta vůbec nevím, jak to jako počítají. V roce 2020 bylo 59 elektrické energie nakoupeno z obnovitelných zdrojů. K zásadnímu snížení emisí došlo také v oblasti dopravy, zaměstnanců, komerční banky do práce. V roce 2019 zaměstnanci najezdili téměř 55 milionů kilometrů, to v roce 2022 loni to bylo jen 7,71. To by mě teda zajímalo, jak to počítají, jestli se teda ptají, těch svých zaměstnanců, odkud jezdí do práce a čím, jak to spočítají, ale zřejmě to nějakým způsobem tu informaci mají, nevím, budu tomu věřit. No a pak je tam taková tabulka aktivit a právě kolik z toho je to CO2, je to vypouštění, elektřina, investice, IT, bankovní technika, teplo, zemní plyn, doprava zaměstnanců, jak už jsem řekl, a tak dále a tak dále a ty změny oproti roku 2019. No, já nevím, prostě mě to přijde jako fakt jako zvláštní, jako jedna věc je se chovat ekologicky a druhá věc z toho doslova dělat posvátnou krávu. Čím se dostávám oslým můstkem k tomu, co jsem vám už jednou sliboval, asi před deseti díly, a to je to, to je to ESG, ta zkratka, ESG, kde vlastně se hodnotí kritéria jednotlivých, jednotlivá kritéria v rámci těch velkých nadnárodních korporací, firem, ale i normálních, jakoby i národních firem. A už nejde jenom o ekonomickou stránku věci, ale o nějaký jakoby širší odpovědnost. A ono to někdy opravdu zní trošičku komicky, když pak víte, co je zatím. Tak já jsem vám slíbil, že si rozebereme ta jednotlivá písmenka. Jo? Tak to E je Environment, to znamená hodnotící kritéria cílená na ekologická témata, zahrnující například, jaké zdroje jsou čerpány, využívání surovin, emisí, míra inovací, dopad společnosti na životní prostředí. To je ten příklad komerční banky, která určitě za to dostane nějaké body, což je důležité pro investory. Což je zase zajímavý takový moment. Mě by jako investora zajímalo především, jak si ta banka vede v těch ekonomických. V tom ekonomickém pohledu, jaké má, kolik má úvěrů v defaultu, komu pučoval, komu nepůjčoval, v jakých oborech a tak dále. To je takové zvláštní, ale je pravda, že za tohle prostě získává body a tím je to zajímá některé investory. To S je social kritérium zaměřující se na hodnocení míry společenské odpovědnosti dané společnosti. Mezi tato kritéria patří například hodnocení pracovních podmínek, jak se společnost staví k dodržení lidských práv, dopad produkce firmy na společnost. Zase fajn, lidská práva, nevím, jak to ta jednotlivá firma může dodržet, když třeba bude upozorněnovat na lidská práva úplně na druhé straně planety, ale dobře, proč ne? Poslední to G je Garments. Kritérium sílící na způsob řízení společnosti, kladoucí důraz na vnitřní kontroly a postupy obvykle stanoveno různými normami, například ISO a jejich uváděním do praxe odpovědnosti, dodavatelů a řízení společnosti jako takové. No, nebudu říkat z jaké banky, ale fakt mě povavilo, že někde je to opravdu taková ta posvátná kráva, takže jedna známá se mi chlubila z jedné banky, že aby získali nějaké ty právě body v tomhle ohledu, tak v některých pobočkách právě změnili dodavatele, dodavatele, energie, aby to byly právě ty obnovitelné, aby to bylo z obnovitelných zdrojů, ale zároveň zaplatili za ty jednotlivé pobočky dvakrát tolik, než kolik platili do té doby. Ale získali ty body v rámci těchto těch, těch kritérií. No, takže já jsem se tomu jakoby pousmál, protože jsem měl vždycky pocit, že kromě toho jde i o nějaké ekonomické řízení. Takže budu platit dvakrát tolik, tak nevím, jak se na to ten akcionář bude dívat. Ale budu mít body za to, že to je z obnovitelných zdrojů. No tak asi tak. No a my jdeme na dvojí metr. Opět jsem cítil ve vzduchu dvojí metr. A to v hodnocení aktivit významných politiků. Takže tady vám připomenu, že když byl Andrej Babiš v metru, jak zveřejnil tu fotografii e, a pochlubil se, že si štípl jízdenku, nebo zaplatil jízdenku, e, tak na sociálních sítích, zejména na Twitteru, e, dostával hrozně naloženo, že je to vlastně vůl, že platí něco, za co platit nemusí, e, protože to má zadarmo. Jo, a několik dnů to prostě běželo běželo na sociálních sítích a místo, aby ocenili, že platí i přesto, že nemusí, tak se to vlastně otočilo proti němu. No já jsem se na to vzpomněl v momentě, kdy prezidentský pár před několika týdny letěl na korunovaci krále běžnou linkou, nikoli v speciálem, ale běžnou, takže vlastně jakoby, jo, jakoby ten podobný úhel pohledu, jako když byl Babiš v tom metru. Zaprvé mohl jet autem a jel metrem, Zaprvé nemusel platit a platil, a tady oni mohli asi jet speciální linkou a jeli běžnou linkou. A bylo to hodně cool. Tady jenom připomenu, že tou běžnou linkou letělo více hlav států na žádost britské strany ohledně kapacit na letišti. Ale najednou tady vidíte příklad, a těch bylo spousta nějakého tweetu, že to je jako super, že to je hodně cool. Tak tady vidíte krásně, že. To hodnocení, že i u nepolitické věci, jo, to cestování z místa na místo, je možné e, vlastně hodnotit dvakrát různě e, podobnou situaci. Jednou je někdo vůl a jednou je někdo kůl, jo, a dokonce se to krásně rýmuje. Jo, a tady nejde o, o, o to, my jsme mají být daně vysoké, nízké a, a nějakou debatu. Jo, je to taková čistě nepolitická. Záležitost a i tady vidíte ten krásný dvojí metr. Ať už jeden udělá cokoliv, tak dostane do kožichu, ať už ten druhý udělá cokoliv, tak bude za to pochválen. Naposled, když pan prezident jel na motorce do Německa. No, tak tolik dvojí metr a my máme před sebou úplně poslední rubriku. A pro zajímavé komentáře ze sociálních sítí jsem si vybral. Dva komentáře, dva tweety, které se týkaly takzvaného manželství pro všechny. O co šlo? Moje kolegyně Jana Pastuchová navrhla to téma, ten bod, tu změnu zákona manželství pro všechny, takzvaně pro všechny, přesněji manželství pro stejnopolavní páry, na bod programu. No, a protože to nepodpořili všichni vládní eh, politici, dokonce v tom druhém hlasování jenom dva piráti a pět eh, poslanců ze stanu, tak se hledali výmluvy, jak to zase zpátky přehodit na hnutí Ano nebo na Janu Pastuchovou. Takže vlastně tohle, kromě toho, že to budou zajímavé komentáře, které vám za chvilku přečtu, tak to spadá zase klidně do té rubriky Dvojí metr. Protože pro mě podstatné je, kdo hlasoval pro zařazení na program a kdo ne. Mimochodem, řeknu, že u Jany Pastuchové jde o to, že ona v tomhle je konzistentní. Ona tohle z to prosazuje posledních 8 let, jo? takže to není něco umělé, kdybych to třeba navrhl já například, jo, který jsem se vůči tomu e, vymezoval. Jo? Takže ona to navrhovala ve všech těch volebních obdobích, kdy byla v poslanecké sněmovně. No a teďka vám přečtu, e, co kdo k tomu napsal a dám stručný komentář, proč mě to zaujalo. Jakub Michálek, už léta jasně podporuji manželství pro všechny. Současně s tím koaliční smlouvu, že bez dohody koaličních partnerů nelze s opozicí zařazovat jiné věci. Aspoň, že tam ta věta zazněla. To je ten kámen úrazu. Ale pozor, teď už začne útočit Jakub Michálek na Ano. Vyzývám Ano, aby jednoznačně řekli, zda budou hlasovat pro nebo proti návrhu na rovné manželství. Dokud nebude jasno, že to podporuje dost poslanců a ano, to bude používat jen jako rozklížení koalice, nemá smysl to projednávat. Jak jako rozklížení? My to navrhujeme na bod, mimochodem, a návrh na bod a hlasování pro zařazení bodu neznamená hlasování pro ten samotný bod. Já také budu hlasovat pro zařazení bodu státní rozpočet na rok 2024, aby jsme to projednali. Protože nemůže být země bez rozpočtu. Ale to neznamená, že pak budu hlasovat pro státní rozpočet navržený touto vládou. Co dvě úplně odlišné věci. Mimochodem připomenu, že v minulém volebním období, já když jsem chtěl navrhovat mé práva ano, manželství ne, a jednal jsem s těmi, s těmi aktivisty, tak i oni mě řekli, byť já nepodporuju to manželství pro všechny, že je lepší, aby se to projednalo a oni věděli, na čem jsou, jestli to skončí pro nebo proti, než aby to bylo v šuplíku, hrála se ta hra, je to tady ve vzduchu, existuje to, možná to projde, možná ne, tak ta nejistota je pro ně horší. Takže pro mě, pro ně, pro všechny je lepší, když to projednáme a jednou pro vždy se hlasuje tak či onak. Buď to projde, nebo neprojde. Ale hlavně, jak říkám znovu, hlasovat pro zařazení do programu neznamená hlasovat pro ten bod. To tak bylo vždycky. A najednou se tady hraje tato hra. Pokračujeme dál. To je jen politikaření, jehož jistý důsledek by byl akorát zamítnutí zákona o rovné manželství. No tak když nebudou hlasy, tak se to zamítne. Vyzývám ano, aby jasně řeklo, že pro zákon o rovné manželství zvedne ruku aspoň 50 jejich poslanců. Stejně jako to říkáme my, no tak oni to mají co říkat, oni mají čtyři poslance, tak oni můžou do toho, do toho, do toho do balíčku těch poslanců, kteří jsou prodát čtyři. A po nás chce jako Michálek a ti řekneme, že nás bude 50. Proč? Proč bychom to dělali? U nás v tomhle tom prostě ten klub, řekněme, je rozdělen půl na půl. E, a já nevím, proč bychom měli jako by počítat jednotlivé lidi, kteří můžou mimochodem změnit názor na jednu i na druhou stranu. To je taková jakoby, takový společenský téma, podobně, jako bych řekl, já nevím, jako třeba kdyby tam někdo byl, já nevím, trest smrti. Jo, typicky. Já vím, že to je jako e, hloupý příklad, jo? ale takový příklad, že, že, to jde, že to tříští ty politické e, strany e, napříč. No, e, pokračuje dál. E, pak to projednáme v koalici a věřím, že se pak návrh podaří zařadit a hlavně už konečně schválit. Jen hlasy čtyř pirátů na to bohužel nestačí, ale tohle je cesta naděje. Jak to projednají? Tak my řekneme, že dáme 50 poslanců například jakože to takhle dopředu se dát skutečně nejde, jak se chcete zavázat, pak tam bude nějaká debata, proběhne, budou tam třeba nějaké urážky, razantní věci, eh, emoce a spousta lidí, který na to nemá silný názor, řekne, já, by, já jsem chtěl původně být pro, ale nebudu pro. Jo, nebo naopak někdo řekne, já bych byl proti, ale to, co tady zaznělo, tak mě přimělo, že budu pro. Jo, to je oběma směry. A jak já se budu zavazovat? No a oni, ale i kdyby, oni budou mít 50 hlasů s ano. A co řeknou na količním jednání? má šanci to projít, tak vy konzervativní část vlády to koukejte zkousnout. No tak to by naopak ta konzervativní část vlády, to znamená ODS a KDU, by bylo razantně proti, když by věděli, že ty hlasy naopak jsou. Jo, prostě, takže výmluvy, prostě výmluvy. Druhý komentář, Miloš vystrčil, předseda Senátu dokonce. Ještě ke včerejšku ze sněmovny. Zvedá se mi žaludek, dokonce se mu zvedá žaludek, když vidím, jak poslanci s ANO se propůjčí k čemukoliv, aby posloužili svému šéfovi. Je jasné, že o prosazení manželství pro všechny jim nešlo. Ve skutečnosti jen chtěli oddálit jednání o odvolání Kepla z Rady pro vysílání. No, lež jako věž, e, protože Jana Pastuchová to navrhla v ten den, ten den, mimochodem poprvé to prošlo a mohlo odvolal se Dan Kepl, a pak se klidně o tom mohlo dál jednat. To, že my jsme to přerušili v 9 hodin, přece není náš problém, tak se o tom mohl klidně dál jednat do půlnoci. A já tady dopředu říkám, já bych to nepodpořil. A říkám to konzistentně od začátku, ale mohl se jednat. Jana Pastuchová to druhý den navrhla znovu. Ale úplně jednoznačně to navrhla až po zákonu o české televizi. Aby tam nebyla ta záminka. Vy to chcete dát před zákon o české televizi. Abyste obstruovali. Ne, bylo to až po zákonu. To znamená, zase nebyl, jakoby důvod výmluvy. No, ale protože se koalice nechce na tomhle s tom rozhádat, no tak, tak, to nepodpořili. Takže oni nepodporují, aby se to projednalo a těm aktivistům se bojí to říct do očí, tak se takhle vymluvají, že my to tam dáváme jako takový šrapnel. Ne, Jana Pastuchová to tam dává posledních 8 let furt dokola. A já se s ní neschodnu v tom obsahu, ale schodnu se s ní v tom, že je dobře, že tam dává. Byť já jsem třeba se zdržel. Ale je, ať to tam dá, ať se to jednou provždy rozetne. Takže za mě výmluvy, neskutečný, prostě neumějí se postavit té své odpovědnosti nebo říct: My jsme prostě v tom rozpůlený ve vládě na půl, nechceme se hádat, nestojí nám to za to, my to nepodpoříme. To mně přijde jako fér. Jediná věta byla fér u Jakuba Michálka, že bez dohody koaličních partnerů nelze s opozicí zařazovat jiné věci. To, to bylo jediné přiznání. A pak zase ta omáčka, že ano, má dodávat podpisy. Takže za mě krásné e, tweety, krásné komentáře e, za minulý týden. Čímž jsem na, zá, čímž jsem na konci, e, loučím se s vámi a e, k tomu mi poslouží jeden takový obrázek, který si myslím, že se tento týden hodí hezky, který jste mi poslali. E, je tam jedno z prosté slovo, tak se za něj omlouvám. Tak vidíte, ta paní s tím pánem mají dešník a on říká, buďme rádi, že že prší, a to trochu změním, protože v téhle republice by mohlo i srát. No tak vidíte, tak se takhle s úsměvem a optimisticky vlastně eh, rozloučím a připomenu, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, mějte se moc hezky a za týden opět na viděnou.